ty bavle. Ještě jsem se chtěla... Dáme vyvařit, ne? No to se bohužel taky nenese. No, taky, když to bude vařit, tak to pomůže. Položil ten vodák a šel mu pomoct. Já takhle sundám to maso takhle z toho, když to bude ta hlava. Ty, co máš? Ještě tam je taky. Je tady víc kliky. Já ti to popisuju taky všecko. Normálně. Hele, mám tady teďka volnou prazáku. Nějaký. No, to to dělali čistě. Dá se do těch krabiček, jak máme. Ale když těch krabiček si to nasíme, to nejde. Já ti koupím suroviny do toho. A ty si naděláš i pro sebe. I pro. To bude nejlepší. To ti uděláme ještě dneska večer, aby se mohl podívat. Pěkně to. No, to budu dát ty obrázky. Jdu s tím. Taky je nerád jako mačkáš, aby... Ukaž, já tam ty škvarky přesypu. Dej to sem neokapat ještě. Nech to jenom okapat. On je to zvěstný. Jo? No, takže jo. Máš to prase, ne? Já nechci nic takhle. Máš svoje děti, tak dáš to si. No, dobře. Já si jedu ty kosti, já jsem tohle vyvařit kosti. No, ale třeba, že jako ty nemáš, ale když to prostě nevím, no, tak je to už musí mít. Jestli tady necháme na... Prosím, máš. A takhle zvolím toho, takhle to necháme na to. No. Na papriku kousek. No to libovější na papriku, no. Tohle to může jít na guláš, tak jako to vlastně. Který se vypoštěn. Tohle to je všechno na pečení. Ježiši. Ale to od vás dost prostě.